Tak to je pro všechny, co jsou postraní až za ušima. Ukaž nám to. Počkej. Dobrá, jdu pomaličku. Řík nějaký proslov. Tak to demonstruju. Píš refleň do sálečka. Demonstruju trošku skok. Do neznáma. Skáky do neznáma. Pocit na jako neutopí se, já ti když tak vylovím jako. Okrát si zlomíš vás třeba. No takhle, to ještě nehoří. Jo, skáky, jsi v záberu. A teďka nevyleze ty vole. Tak tamhle je ty vole. No? Jo, měl jsem chvíli strach, že budu muset skákat, nepřiznávám. Dělej, musí říct ještě nějaký koment do kamery. Já jsem fakt myslel, že jak jsi nevyplavával, ne? Já jsem taky chtěl házet jako telefon někam sem trošku. Jo. Fakt, jako bez prdele. Já jsem si říkal, že tam seš nějak moc dlouho. Tak jo. Round 2. Jakože jedinej z bandy jsem doskočil. No asi. Ale jak vylezu. Vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Taková čita. Pak to mám skočit ještě jednou, jo? A polaně, Nika. No, jasně. Konec.